se mnou já natáčel další do no-go zóny a asi 200 km ode mě přišla taková přílivová vlna. Je to docela neštěstí. Tak jsem nasedl do trambusu a jsem si řekl, že vám to místo, to pobřeží, kam přišla tsunami, ukážu. Je to teda osobně taky zajímá. To je asi 10. sanitka, kterou víme. Tak právě hlásili, že může přijít další vlna. A tak je z toho driver docela vystrašený. Are you afraid of tsunami? Danger? Já jsem přijel na místo asi 30 hodin po té přívalové vlně, po té katastrofě. A akorát jsem natrefil na partu další dobrovolníků, kteří chodí po lese s holemi a šťouchají různě do těch hromad a do těch sutin, nebo spíše hromad listí a hledají další nějaké přeživčí, nebo spíše už hledají další mrtvá těla. A jak tam bylo? Byl to takový přírodní kemp. Jak vidíte, ten kemp je docela velký a ty lidi můžou být kdekoliv. A teď tohle to třeba, jak pánové hledají, tak to byl zřejmě nějaký srub nebo zřejmě nějaký pralesný umělý domek, který se takhle zbortil. A oni se právě myslí, že někdo pod tím zůstal. Tohle to byla původně budova. Rozbořený skákací hrad. Tady vidíte, že tady byly i děti. Tak jasně, jestli někdo v těch chatkách spal, tak to nemohlo dopadnout dobře. Za mnou vidíte to pódium. Určitě si pamatujete z videa, které běhalo po internetu, jak voda nebo ta vlna smetla kapelu ze zadu. Tak to pódium je za mnou. Dva členové kapely zahynuli. A podívejte se, jak je to blízko vody. Tohle je přesně ten záběr z toho koncertu. Podívejte, jak ty vody bylo. Že se přehnala přes ně úplně. Až takhle narvu do prostě ty schody. A zbořila ještě baráky zatím. Dát se za mnou, jak je ta tmavá obloha, je ta sopka Krakatoa, která vybuchla. Úřady také dnes vydali zprávu, že se obávají dalšího soptění, které by mohlo přinést další přívalové vlny. Ale záchranáře tady v kempu to nějak nevzrušuje. Jsou tady ještě fakci a určitě to není nějaké hektické pobíhání. Spíše to kontrolování míst nebo procházení míst, kde ještě nebyly, a překontrolování, jestli v těch sutinách opravdu nikdo není. Nevím, jestli tam vidíte, to je auto převrácený. Začalo pršet a vypadá to, že záchranáři už to vzdali. To, že tady teď prší, určitě těm záchranným pracem nepomůže. Já jsem jenom včera ještě chtěl vysvětlit, jak ta tsunami funguje. Já sám jsem to viděl poprvé. Ta představa, že zavalí celé, ta vlna celé pobřeží, ta je naprosto mylná. Postižené jsou jenom určité úseky. To zapraví o skutečně jenom nějaký části. A ty části, které jsou odkryté, které nemají přirozený břeh, to se právě stalo tragickým pro ty turistické oblasti a pro ty hotely. A potom vesnice, které mají břeh přímo ve směru příchodu té vlny. Ta představa, že ono to zaplaví celá ta vlna, celé pobřeží, po celé délce, to je naprosto mylná. A tady vám něco ukážu. Vedle turistického střediska je taková malá osada místních. Ty jsou přímo vedle vody a těm se nic nestalo. Asi si nechtěli své baráčky postavit úplně na tom cípu, kde hrozí největší nebezpečí vln. Tak je to pro celou oblast velký neštěstí. Těch mrtvejch je hodně. Já nevím, na kolik to nakonec počítají. Přes 500 to bude určitě. A je to neštěstí. Další věc je ta, že indonéský prezident před asi 3 měsícem oznámil, zahájil takový projekt 10 nových Bali, a aby prostě lidi nejezdili jenom na Bali, aby si objevili další kouty Indonésie. Jedním z míst byl právě Tanjung Lesung. Tohleto místo. A sem asi dlouho turisti nepojedou.